Ciao tady Deník, vítám u dnešního videa. Dneska bude video song. Jsem včela a protože budu zpívat a na konci jako takový divný a má jen jedno slovo, prostě jsem včela. No, že? No tak, bychom mohli jít už na to plakoze. Nevím, jestli to vůbec vydám. Už jsem včela.